Ahoj, začínající basáci. Máme tu další kurzík na basu, rychle a bez not. Netušil jsem, že mé videa budou mít nějakou sledovanost, ale vy mě sledujete a to mi dělá radost. Tak vám děkuji a jedeme dál. V dnešním kurzíku se budeme věnovat staré známé písni, která by neměla chybět v žádné hospůdce, na žádném mandru, u žádného táboráku. A to píseň Montgomery. Jdeme na to. Ahoj kamarádi, jako další tu máme napsání písničku Montgomery. Já si tady pustím trošku bicí k tomu, abyste viděli, že ten metronom nebo nějaký ty bicí, že je to důležitý, aby ten rytmus byl správný, dobrý, správná rychlost a udržet ho co nejdýl dobře. Bude to v G-duru, jo? Vidět. Povolím, potočím. To nastavím. Tak a teď si dáme tu basu, jo. Bude to od Gčka. A je od G, pátý pole na D struně. Tak se dobře dívejte, já se budu snažit zase jedným prstem. Abyste to trošku viděli. Za to uhraju tím jedným prstem, ale tak se to neučte. Učte se to více prstama. Tak jenom pro vás, tím jedným prstem, možná tam nadspojí druhý, protože se neudržím, ale zkusíme to. Takže koukejte na basu, amatérští basáci, jedem. Dešť ti hod smáče vlasy. Na.
jeden muž, ale už. Montgomery, bijou zvony, déšť ti smejvá ze tu. Vám ukážu teda kousek ještě nějak větší blízky. Tak to by mělo být, tak to mělo vidět. Takže Gčko, tady G, tady je C, to víte, tady je D. A vlastně prázdný Ačko, tady tu stranu prázdnou, to používáte na to A mol, co je v té písnice. Takže. To snad je, takže ukážu aspoň jednou takhle zblízka. Budu se snažit zase jedným tím prstem. Takže raz, dva, tři, čtyři. Samozřejmě by to šlo i jednodušejc, i bez těch přechodů by to mohlo být, třeba takhle. Takhle by to stačilo, jo. A teď ještě si to, ještě kousek zahrajeme, já si tady pustím k tomu bicí, abyste viděli, že je důležitý cvičit s metronomem nebo s nějakýma bicíma. Začal pozdě. Viděli, mimochodem tady na 5-7, na 7 boli si můžete ověřit, jak vám ladí basa. Oktávy takhle, první, další a poslední dvě. Musí tam být taková pěkná čistá oktáva. To vám to úplně přesně teď nevadí. Takže tady můžete dobře poznat v rychlosti, jestli to máte naladěný. Jak se ladí klasicky, jako u kytary, třeba tady máte pátý pole. První dvě slabé struny musí znít společně, další a další. Takhle se dá taky ladění ověřit. Takže k tomu Montgomery, no, snad ta ukázka stačila. Ale radši teda ještě jednou vysvětlím. Tady to je G, tohle je C, tady je D. Když máte puštěnou tu prázdnou tlustou stranu druhou od zhora, to je A.
Takže jdeme G, přechod, C, to je to A mol, D, zase G, a D, G, to je to A mol, D, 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 G, přechod na C, C, A mol, D, G, G, a pořád dokola, až to budete dobře umět, tak si tam můžete přidat nějaký kličky. Dá se to zahrát tak jako beatově. Takže snad to stačilo. A zase příště u další písničky. Ahoj.